Tak já děkuji za zase milé pozvání po více než roce. A co se týká tedy tématu, tak je to téma, které se týká skutečně našeho oblíbeného světce, protože dá se říct, že Jan Nepomucký je určitě jedním z nejznámějších našich svědců nejenom u nás, ale také v cizině, v různých zemích. V některých je dokonce i patronem těch zemí, jako je například Bavorsko. Dokonce si ho vybrali i některé významné šlechtické rody, jako jednoho ze svých patronů. Například je jedním z patronů rodu Habsburků, kteří nám vládli do roku 1918, ale je například i s patronem, hlavním patronem rodu Schwarzenbergů. A dokonce je to tak, že Karel Schwarzenberg, který nás opustil loni v listopadu, tak porušil takovou tu rodovou tradici, kdy tedy dostávali prvorození Schwarzenbergové jméno Karel a svému synovi, tedy prvorozenému, dal jméno Jan Nepomucký. Takže to je vlastně teď i současný vládce rodu Jan Nepomucký Schwarzenberg. Takže je to skutečně světec, který je člověkem nebo osobností, která dokáže skutečně i spojovat napříč různými regiony a různými státy. Ne náhodou nakonec je také tím patronem mostů a jeho sochy tedy můžete vidět na nejrůznějších místech, hlavně u vesnic nebo právě na těch mostech u potoků, u řek, a to samozřejmě souvisí s jeho osudem za života, nebo lépe řečeno už vlastně spíše s jeho smrtí, protože Jan Nepomucký, ale to je tak, že on se původně nejmenoval Jan Nepomucký, jmenoval se Jan z Pomuku, nebo Johánek z Pomuku. Ten se narodil totiž v roce 1340, nebo zhruba kolem tohoto roku, právě blízko Nepomuku na Plzeňsku. Takže v současné době právě tento Johánek z Pomuku je také hlavním patronem plzeňské diecéze, která vznikla v roce 1993. Zítra bude mít narozeniny, 31. května. A právě tento jakoby světec je i zastoupen i ve znaku plzeňské diecéze, která má ve znaku 5 hvězd, a to je právě symbol, který se identifikuje, nebo kterým se identifikuje právě Jan Nepomucký. K tomu se dostanu, proč 5 hvězd, ale teď bych vlastně pokračoval v tom životě Johánka z Pomuku. A on tedy pocházel z poměrně bohaté rodiny, takže si mohl jeho otec poslat Johánka na studia, jednak do kláštera, do klášterní školy u cisterciáků, a jednak pak studoval práva i v Itálii, takže se stal poměrně respektovanou osobou i co se týká znalostí práva. Poté, co se vrátil z italských studií, tak postupoval velmi rychle v církevním kariérním žebříčku. Stal se kanovníkem, tedy členem Vyšehradské kapituly, a pak ho arcibiskup Jan z Jenštejna, který mimochodem má
podíl i na zítřejším svátku, který se bude slavit, a to je navštívení Panny Marie. On se vlastně o rozšíření tohoto svátku velmi zasloužil. A právě tento Jan z Jenštejna si vybral Johánka z Pomuku právě kvůli těm jeho velmi dobrým právním znalostem jako svého generálního vikáře, tedy vlastně druhého muže pražské arcidiecéze. A právě z tohoto titulu také nakonec vlastně se odvinula i ta kauza, která vedla k jeho mučení a nakonec i k smrti. Totiž Jan z Jenštejna se dostával pravidelně do sporů s králem Václavem IV. Nebylo to tedy to idylické soužití krále a arcibiskupa, jako můžeme vidět třeba i ve filmu Noc na Karlštejně mezi Arnoštem z Pardubic a Karlem IV., protože právě Václav IV. Byl poměrně konfliktní a navíc v té době, o které tedy mluvíme, to je konec 14. století, rok 1393, aby jsme byli přesní, no tak právě v té době totiž panovalo dvojpapežství v evropské církvi, protože v roce 1378 došlo k tomu, že vzniklo i takzvané avignonské papežství, což bylo tedy dáno tím, že vlastně Francie se chtěla více prosadit proti římskému králi a římskému císaři, který samozřejmě byl spojen s tím římským papežem, tedy vlastně s tím, řekli bychom tím řádným papežem. A právě v tom roce 1378 došlo k tomu, že došlo k rozdvojení papežského úřadu a jeden papež seděl v Římě, ve většiném městě, a ten druhý seděl tedy ve francouzském městě Avignon. Proto tedy avignonské papežství. A v roce 1409, aby toho nebylo málo, tak ještě byl na koncile v Pize zvolen třetí papež. Jo? Takže vlastně tehdy skutečně, pokud říkáme, že někdy v minulosti byly ideální poměry nebo ideální situace, tak se trošku klameme, protože ta situace nebyla nikdy ideální a vlastně vidíme, že můžeme být vděční za to, že vlastně, když potenciálně tady vzniklo dvojpapežství emeritního a stávajícího papeže, no tak vlastně z toho nic nevzešlo, žádné tedy schizma. Na rozdíl právě od toho 14. století, kde skutečně tady vlastně byla část církve, která, když to řekneme sportovní terminologií, fandila tedy papežství Avignonu, a druhá část, kteří byli fanoušci papeže v Římě. A právě tady šlo o to, že Václav IV. Byl v té fanzóně, pokud použijeme zase další takový oblíbený výraz posledních dnů, toho avignonského papeže. Takže on se vymezoval vůči papeži v Římě, zatímco právě arcibiskup Jan z Jenštejna byl stoupenec římského papeže, tedy toho skutečně jakoby pravověrného, pokud bychom to vlastně viděli z toho kanonického hlediska. Takže Václav IV. Byl na straně Avignonu, arcibiskup na straně Říma. A z toho tedy plynuly ty velké problémy. A navíc samozřejmě Jan z Jenštejna se cítil být ohrožován mocenskými nároky Václava IV., takže se je pokoušel umenšit, nebo
každopádně Václav IV. Se snažil umenšit moc arcibiskupa Jana Zdenštejna tím, že chtěl tehdy už právě v tom roce 1393 založit novou diecézi, která by vlastně zahrnula část nebo velkou část západních Čech. Sídlem toho biskupství ale neměla být Plzeň, ale sídlem toho biskupství měl být Kladrubský klášter. A tam šlo o to, že tehdy umíral opat, tedy nejvyšší představený Kladrubského kláštera, a Václav IV. Chtěl té situace využít k tomu, aby nahradil toho umírajícího opata opatem, který bude stát na jeho straně. Ale mniši hned po smrti opata si zvolili ze svého středu nového a právě Jan z Pomuku jako generální vikář tuto volbu také právně potvrdil. Takže dá se říct, že tím byly ty královy plány zmařeny a plzeňská diecéze nebo diecéze v západních Čechách vznikla až o 600 let později v roce 1993. Takže tohle to samozřejmě krále Václava IV. Nesmírně rozzuřilo a došlo i k dalšímu konfliktu s Janem Zdenštejna a výsledkem toho bylo, že král Václav IV. Nechal zajmout 4 úředníky pražského arcibiskupa, včetně právě Johánka z Pomuku. A nechal je tedy zatknout, nechal je mučit na takzvané Havelské rychtě, což je v Praze teď blízko Můstku, tedy vlastně začátku Václavského náměstí. A tam nechal mučit vlastně všechny 4, ale nakonec tedy 3 z nich propustil a jenom tedy Jana z Pomuku nechal a vlastně pokračovalo to mučení, kterého se podle legend, zdůraznuju hlavně podle legend, nikoliv tedy, že bychom to měli nějak speciálně potvrzeno, historiograficky se účastnil i sám tedy Václav IV. A on ho tedy dlouho mučil tak, ho mučili ti Katovi pomocníci, že v podstatě tam zemřel. A to mrtvé tělo, bylo to 20. března 1393, to mrtvé tělo bylo z toho podzemí Havelské rychty přeneseno na Karlův most, už tehdy tedy stojící, a tam bylo vlastně z mostu hozeno do Vltavy. Traduje se tedy, že to tělo, že Jan z Pomuku nebyl ještě mrtvý, ale zase ty vlastně historiografické výzkumy, které jsou ty nejnovější, tak uvádějí, že v podstatě tam bylo svrženo to mrtvé tělo. Každopádně tedy po několika týdnech se jeho tělo objevilo a tady už je vlastně ten první zázrak, který je spojen s Janem z Pomuku, a to bylo to, že právě nad tělem, které tedy se vlastně zachytilo o jeden z vltavských břehů, blízkosti křižovnického kláštera, tak se nad tím tělem objevilo 5 zlatých hvězd, které tedy ukázaly místo, kde se tělo nachází. Takže proto také Jan z Pomuku, vlastně jeho symbolem jsou, nebo je těchto 5 hvězd zlatých. A v zápětí poté, co tedy tělo bylo nalezeno, tak bylo slavnostně pohřbeno. To tělo se tedy
nacházelo v různých pražských kostelích, až nakonec tedy se ocitlo v pražské katedrále a tam tedy bylo slavnostně pochováno na tom místě, kde v současné době se nachází ten velkolepý barokní náhrobek Jana Nepomuckého. A už vlastně v této době začala velmi intenzivní spontánní úcta. Navíc se šířilo v tom podání lidovém informace nebo zpráva, že Jan z Pomuku zemřel kvůli tomu, že nechtěl prozradit zpovědní tajemství manželky Václava IV. Královny Žofie Bavorské. A právě to byla vlastně ta traktovaná lidová legenda. Vůbec se vlastně neobjevovalo to, že byl obětí jednoznačného mocenského sporu mezi králem a arcibiskupem, ale že to byl vlastně, že to byla oběť zpovědního tajemství a tohle to byl vlastně ten hlavní artefakt, který byl s Janem Nepomuckým spojován. Navíc došlo k tomu, že tedy tento příběh zaujal, a teď musím říct bohužel zaujal lidového kronikáře Václava Hájka z Libočan, který byl známý tím, že se snažil napsat dějiny českých zemích úplně od samého počátku, tedy od doby, kdy přišel praotec Čech. Což samozřejmě se velmi těžko historiograficky dokládá, ale s tím si právě Václav Hájek z Libočan nedělal úplně těžkou hlavu a pokud nebylo něco doloženo, tak si to vymyslel. A právě bohužel díky tomu máme nakonec i jeden problém, který provází pak tradici Jana Nepomuckého alias Jana z Pomuku vlastně celou dobu jeho další existence v tom takzvaném druhém životě. Protože tam Václav Hájek z Libočan napsal, že existovali dva Janové. Jan z Pomuku, který zemřel ve sporu s králem, ale nikoli v roce 1393, ale v roce 1383, o 10 let dříve. A pak Václav Hájek z Libočan uvádí Jana Nepomuckého, který zemřel kvůli tomu, že nechtěl králi prozradit zpovědní tajemství jeho manželky a ten zemřel v tom roce 1393. Takže díky Václavovi Hájkovi z Libočan máme tedy dva Jany. Jana z Pomuku a Jana Nepomuckého. Takže v podstatě v té době je ale uctíván ten Jan z Pomuku, který zemřel v roce 1383. A dá se říct tedy, že to je vlastně ten hlavní světec, o kterém se hovoří, protože s ním nakonec je spojeno to, že zemřel nikoli kvůli sporu s králem, kvůli kterému zemřel tedy vlastně ten jiný Jan, ale kvůli tedy tomu zpovědnímu tajemství. To je vlastně hlavní jakoby teď důraz, který se klade, protože samozřejmě v době převahy nekatolíků, která je v českých zemích zřejmá až tedy do bitvy na Bílé hoře, kdy tedy v Čechách je zhruba 90% nekatolíků a jenom 10% katolíků, tak samozřejmě pro katolíky je důležité mít světce, který je spojen s touto důležitou katolickou svátostí, tedy se svátostí smíření, protože tím se můžou samozřejmě katolíci dobře vymezovat vůči nekatolíkům, kteří samozřejmě svátost smíření v tom slova smyslu jako katolická církev samozřejmě nemají. Takže tady se vlastně vytvořil kult mučedníka zpovědního tajemství a i ten jeho hrob
samozřejmě získává na důležitosti právě proto, že se kolem něho tedy vytváří různé zázraky právě proto, že je to tedy člověk nebo mučedník vlastně té katolické strany, té katolické pozice v rámci tedy konfesních poměrů v českých zemích. A také se kolem něho tedy vytváří celá sada různých zázraků. Například to, když v roce 1619, těsně vlastně před Bílou horou, kdy se stává takzvaným zimním králem v Českém království Fridrich Falcký, což je nekatolík, je to kalvinista, tak právě kalvíni začínají v tom roce 1619 plundrovat pražskou katedrálu, vlastně útočí na ty katolické symboly, které tam zůstaly zachovány, na i samozřejmě ostatky svatých, které jsou tam pochovány, a také vlastně si vyberou jako terč svého útoku právě i hrob Jana Nepomuckého. Ale právě podle legendy, která je zachována kolem právě toho kalvinistického útoku na pražskou katedrálu, mimochodem vlastně ten reliéf toho kalvinistického útoku můžete dodnes v pražské katedrále vidět. Je tam vlastně blízko oltáře vlastně takový dřevěný reliéf, který zobrazuje to plenění ze strany tedy kalvinistů, kteří přišli s Fridrichem Falckým. Tak údajně tedy, když se vlastně pokoušeli dostat do hrobu Jana Nepomuckého, nebo alias tedy Jana Pomuku, protože tady vlastně už tyhle ty dva Janové začaly trošku zpívat, tak údajně dostali křeče a vlastně nemohli se hnout z místa, vlastně síjeli se tam na zemi a někteří z nich zemřeli. Takže to je jedna z legend. Pak další legendy jsou spíše o škodolibosti Jana Nepomuckého, údajné tedy, jo, kdy tedy pokud o něm někdo nehezky mluvil, tak ženám se například zvedaly sukně, jo, při té příležitosti. Jo. Takže jsou to legendy a tedy údajně tedy ukazují vlastně to, že tedy Jan Nepomucký si dokázal vlastně i po smrti poradit se svými oponenty. Takže no, jsou to legendy, jo, jsou to legendy. No ale vlastně to hlavní gro úcty svatého Jana Nepomuckého přichází samozřejmě až v době rekatolizace, tedy po bitvě na Bílé hoře, kdy jako takovou první vlaštovkou toho, že ta úcta začíná nabývat na síle, je postavení té sochy Jana Nepomuckého, kterou můžete vidět na Karlově mostě. Je to první socha, která byla v podstatě na Karlův most dodána a bylo to v roce 1683. Takže je to vlastně v době, kdy se připomínalo 300 let od toho vlastně od té doby, kdy tedy Václav Hájek z Libočan připomíná smrt Jana z Pomuku. Takže tam je vlastně ta socha Jana Nepomuckého od té doby a zesílila snaha podporovaná i těmi Habsburským dvorem, aby proběhla kanonizace, tedy svatořečení Jana Nepomuckého. A při zkoumání ostatků Jana Nepomuckého právě v hrobě v té pražské katedrále, no tak při zkoumání vlastně lebky Jana Nepomuckého, tak vypadla taková narůžovělá hmota, která navíc jakoby reagovala i na vodu, jak tedy uvádějí ty lékařské zprávy.
Takže všichni ti lékaři, kteří tam byli přítomní, se domnívali, že tato naružovělá hmota je jazyk. No a právě to byl vlastně ten jakoby důvod, jeden z hlavních důvodů, upozorňuji, jeden z hlavních důvodů, proč byl Jan Nepomucký svatořečen, tak je právě ten jazyk, který se zachoval v této podobě. No? Takže to byl jeden z vážných argumentů a opravdu tedy v roce 1719 byl nejprve Jan Nepomucký blahořečen a o 10 let později, v roce 1729, byl také svatořečen. A ta oslava svatořečení Jana Nepomuckého byla skutečně velkolepá, protože několik vlastně dní se sloužily pravidelné mše u hrobu Jana Nepomuckého v katedrále a zase podle svědectví, dobových svědectví z toho 18. století se prý za ten týden, no nevím, jestli je to pravda, ale uvádějí to právě ti doboví svědci, tak se sloužilo 32 000 mší, no, během toho jednoho týdne. 32 000 mší se sloužilo na počest Jana Nepomuckého a taky se konaly ty velké slavnosti za účasti tedy lodí, veselice, která pokračuje i v současné době v podobě té slavnosti Navális. Také se tehdy střílely ohňostroje a byla to skutečně velmi tedy velká veselice. A tehdy se začal slavit svátek Jana Nepomuckého 16. května. Od té doby vlastně je svátek Jana Nepomuckého 16. května, i když ta smrt Jana Nepomuckého nastala 20. března. Takže ale svátek se neslaví na počest nebo kvůli jeho smrti, jako tedy u velké většiny svědců, ale jeho svátek se slaví na den, kdy byla ohlášena kanonizace. Takže 16. května 1729. A od té doby tedy je svatý Jan pevnou součástí nejenom katolického, ale i světského kalendáře. A právě 16. květen je také dnem, kdy se konaly, hlavně tedy v době baroka a počátku 19. století, velké poutě do různých míst, které byly s Janem Nepomuckým spojeny. Samozřejmě v první řadě do pražské katedrály, jeho hrobu, který právě v této době dostal ten monumentální barokní náhrobek, stříbrný náhrobek, který tedy můžete v katedrále vidět. A právě tedy Jan Nepomucký se stává skutečně, řekl bych, nejoblíbenějším svědcem českého baroka a v té době také rapidně stoupá počet barokních zasvěcení nebo zasvěcení kostelů, které tehdy začínají vlastně tvořit ráz české krajiny právě v té podobě těch barokních kostelíků, které třeba tak rád maluje například Josef Lada na svých pohlednicích. Takže právě jakoby Jan Nepomucký je spojen i právě s tou jakoby barokní přestavbou vlastně české krajiny, protože v té době krátce po jeho svatořečení bylo zasvěceno Janu Nepomuckému 230 kostelů. Takže to je taky obrovské množství a řekl bych, většina vlastně českých kostelů má skutečně toto zasvěcení. Takže a samozřejmě moravský, na to bych také neměl zapomenout. A každopádně tedy
Je to skutečně ten nejoblíbenější světec a opravdu se koná celá řada vlastně barokních velkých poutí, inscenací, právě pokračuje i vlastně ta tradice Navalis a začínají také vznikat různá bratrstva, náboženská bratrstva, která jsou zaměřena na úctu Janu Nepomuckému. Takže skutečně Jan Nepomucký je vlastně bezkonkurenčně nejznámějším a nejpopulárnějším světcem českého baroka. Zastínuje dokonce i zasvěcení svatého Václava jako zemského patrona, i když vlastně i v době baroka je svatý Václav poměrně populární a vlastně jediné zasvěcení, které může nějakým způsobem konkurovat Janu Nepomuckému, je zasvěcení Panny Marie, což je logické. Z hlediska toho, že tedy Panna Maria je vlastně v rekatolizačních Čechách zase vlastně, nebo její jako úcta je znovu zdůrazněna. Ta úcta Jana Nepomuckého nepochybně souvisí s tím, že se stal oblíbeným světcem kvůli tomu, že kolem něho se vytvořila ona legenda kolem zpovědního tajemství, protože cílem rekatolizace bylo znovu vlastně vrátit českou společnost, české věřící znovu do lůna katolické církve a právě jeden z takových symbolických znaků, na němž se vlastně lámala katolická a nekatolická víra, byla pochopitelně svatá zpověď, kdy tedy během rekatolizace se vytvořila i vlastně povinnost alespoň jednou za rok se se zpovědi tedy zúčastnit a na to tedy byly ty známé nebo legendární zpovědní ceduličky, které se vypisovaly těm, kdo se chodil povídat. Takže samozřejmě světec, který je mučedníkem zpovědního tajemství, se velice dobře hodil. Zase tady na Moravě je další světec, taky vlastně zažívá určitou tedy vzestupnou tendenci a to je Jan Sarkandr, ale to není, jako pozor, svatý Jan Sarkandr nebyl svatořečen v době baroka, protože Jan Sarkandr je sice oblíbený světec tady na Moravě, ale není to vlastně ten klasický světec, protože Jan Sarkandr sice také vlastně se o něm traduje, že zemřel kvůli tomu, že chtěl udržet zpovědní tajemství, ale svatý Jan Sarkandr byl totiž blahořečen až v 19. století, nikoli v době baroka. Takže skutečně ten světec, ten skutečný světec, autentický světec je pouze Jan Nepomucký. A dá se říct, že skutečně bezkonkurenčně tedy vede v rámci tedy toho barokního panteonu světců až zhruba do konce 18. století, kdy se začíná v podstatě kriticky hodnotit ta Hájková kronika a tam se v podstatě tedy dospívá k tomu, že ti dva Janové vlastně asi neexistovali a že zůstal jenom ten jeden Jan a teď si vlastně vyberme, jaký Jan tedy to má být. No a vlastně tím poněkud jakoby poklesla ta úcta ke svatému Janu Nepomuckém a v podstatě se naopak začíná stávat předmětem nikoliv úcty, ale kritiky, i když na venkově, na malých městech, ta úcta je stále nezpochybnitelná a pořád putují i vlastně na počátku 19. století davy tisíce poutníků do Prahy na svátek 16. května, ale už se samozřejmě začíná vytvářet určitá mentální konkurence vůči Janu Nepomuckému a to je mistr Jan Hus, kdy na začátku už 19. století
se začíná vlastně vytvářet kult jiných Janů. Vedle Jana Husa také kult Jana Žižky, když samozřejmě ani jeden z nich není svatý, ale každopádně vůči Janu Nepomuckému už je tady vlastně ta konkurence přece jenom jakoby výraznější. A dá se říct, že ještě vlastně poměrně tedy mohutně je slaveno 100 let od kanonizace Jana Nepomuckého v roce 1829, ale řekl bych, že už je to taková labutí píseň. Vlastně jakoby usínání té jakoby mohutné tradice, protože tím hrdinou, který přichází na scénu, je opravdu Jan Hus, kostnický mučedník, a Jan Žižka, ten skvělý český bojovník. Protože sebevědomý český národ, který se vlastně etabluje do té moderní národní podoby v 19. století, tak potřebuje mít vzory, které ukáží, že to je vlastně národ, který je sebevědomý, který je hrdinný, který také dokázal vyhrávat. A řekl bych, že právě ten Jan Nepomucký jako člověk, který vlastně jakoby umírá a jakoby z určitého hlediska vlastně prohrává ten svůj život, i když dostává ten věčný na nebesích, tak v tom moderním českém jakoby národním obrození trošku vlastně ustupuje do pozadí, aby tam právě se mohly zjevit ty postavy Jana Husa a Jana Žižky, zvláště Jana Žižky ještě víc než Jana Husa, protože Jan Žižka byl přece v čele husitských vojsk, před kterými utíkali křižáci z celé Evropy. A stačilo jenom, když zaspívali, aby se celé houfy křižáků obracely na útěk a tehdy se nás bála celá Evropa. A to je samozřejmě výborný vlastně jakoby příběh, který se dá použít proto, aby se ukázalo, že vlastně tu Češi jsou velcí kabrňáci. No? Takže právě z tohoto důvodu nastává vlastně ta éra toho, že se spíše připomínají ty osobnosti české reformace, husitství samozřejmě, a ty katolické příběhy jsou poněkud zatlačovány do pozadí. To je trend zhruba od roku 1848, tedy od vlastně těch revolučních událostí v Evropě a nakonec i v českých zemích. A co je ale zajímavé, tak v podstatě pořád tady vlastně ten kult Jana Nepomuckého jako významného, důležitého světce přetrvává. To není tak, jako že najednou vlastně už jako se všichni jakoby utíkají k Janu Husovi. Například, když se pokládá základní kámen nebo základní kameny Národního divadla, což je 16. května 1868, není důležitý ten rok, je důležité to datum, 16. května, tak je to z toho důvodu, aby se této slavnosti zúčastnilo co nejvíce lidí. A protože pořád toho 16. května chodí davy lidí do katedrály ke hrobu Jana Nepomuckého, tak byl zcela jednoznačně zvolen jako datum této velké národní události, slavnosti 16. květen. Jo? Ale v podstatě poté už skutečně dochází k tomu, potom tedy položení základního kamene, že se začíná ta svatojánská úcta vytrácet a naopak se vlastně kritizuje to, že už to vlastně není náš světec, ale je to cizácký světec, když samozřejmě je to člověk, který pochopitelně vyrůstal jenom v Čechách, nenarodil se vlastně ani do německé rodiny. A tam jde o to, že je vlastně považován za světce protireformace. To je pobělohorské protireformace, je považován za jezuitského světce, zároveň samozřejmě vlastně vědecké analýzy uvádějí to, že to je vlastně
světec, který možná i neexistoval, protože tady vlastně se odkazují na tu Hájkovu kroniku a je to v podstatě i je tam zpochybňováno to, co se skutečně ukáže, že zpochybněno je, nebo zpochybněno mělo být, to, že to je tedy ten světec, který vlastně zemřel kvůli zpovědnímu tajemství. Jo? Protože to se ukáže, že skutečně byla spíše ta legenda. Jo? A naopak se vlastně vytváří jakoby hnutí, které se snaží o tom, aby tedy Jan Nepomucký byl spíše pochybňován a na jeho místo, aby tedy se dostal místo Jana Nepomuckého Jan Hus. Docházelo i k určitým komickým scénám, kdy tedy v Vatikánském archivu je totiž zachován jeden jakoby vizitační protokol jednoho německého kardinála, který nebyl úplně obeznámen se situací v českých zemích, který právě přijel na vizitaci do farnosti a tam uviděl, že tam je tedy obrázek člověka, který nápadně připomíná Jana Husa. Teď si vlastně vybavte zhruba, jak byl zobrazován Jan Hus, jako vlastně ten jakoby velmi štíhlý muž, na rozdíl od skutečnosti, velmi štíhlý muž s tím kněžským biretem. No ale vlastně podobně byl zobrazován i Jan Nepomucký. No, takže právě ten německý kardinál se velice rozlítil, jak to, že tam mají kacíře Jana Husa. Vlastně ten kněz mu nedokázal vysvětlit, že to není kacíř, ale že to je náš oblíbený Johánek, kterého mají všichni rádi. Takže tady skutečně ale opravdu se vytváří ten jakoby protipol Jan Hus versus Jan Nepomucký. Dokonce se dělají karikatury, kdy tedy je tedy svatý Jan Nepomucký zobrazován jako takový zmáčený, právě proto, že tedy byl hozen do vody, zatímco tedy Jan Hus je vlastně jako ten hořící plamen a tam se ukazuje, že vlastně ta voda jako se s tím plamenem jako rozhodně jakoby nesmísí, takže je vlastně lepší tedy věřit tomu plamení, než tomu zmáčenému vodníkovi, jo? Tak to skutečně na té karikatuře vypadal Jan Nepomucký. Takže tohle je vlastně situace i roku 1918, kdy se samozřejmě zcela mění situace, kdy prostě nejprve 3. listopadu je svržen Mariánský sloup 1918 a pak vlastně hlavně kvůli tomu, že tam je socha Jana Nepomuckého, se dav vydává i směrem na Karlův most, aby svrhnul ty barokní sochy, které jsou na mostě. Ale tomu už tedy vlastně ten Národní výbor, který převzal moc, zabraňuje. Ale každopádně dochází k tomu, že tedy sochy Jana Nepomuckého jsou tedy masově likvidovány, jsou bourány nebo jsou vlastně strhávány. Takže Jan Nepomucký je skutečně spíše vlastně světec, který jakoby je velmi neoblíben, jakoby oficiálně. Vůbec se samozřejmě třeba v roce 1929 nepřipomíná 200 let od svatořečení. Jediný, vlastně připomínají si ho jenom samozřejmě katolíci a v roce 1929, alespoň na počest toho, že byl Jan Nepomucký svatořečen, tak dostává papežská kolej, která se nově otevírá v Římě, tak dostává jméno Nepomučenum. Právě podle Jana Nepomuckého v roce 1929. Takže
Dá se tedy ale říct, že opravdu ta jeho úcta velmi silně tedy uvadá oficiální, ale samozřejmě pořád se konají procesy, pořád se konají poutě, ale ta účast už je velmi nízká. Navíc 16. květen je vymazán z toho oficiálního státního kalendáře, protože 16. květen, který do té doby byl státním svátkem, spojeným například i s dnem volna, byl to skutečně státní svátek se vším všudy, takže 16. květen byl skutečně velmi významným svátkovým dnem, tak od roku 1925 je už to vlastně běžný den, není to už tedy státní svátek. Naproti tomu, kdo se stává tedy světcem státního svátku, je Jan Hus, 6. červenec. Ale i svatí Cyril a Metoděj. No, v roce 1925 je totiž oficiálně vlastně zřízeny oba dva svátky. Jo? Jak 5., tak 6. červenec. Ten skutečně slavíme jako státní svátky od roku 1925. Takže komunisté ovšem vlastně dovedli jakoby zrušení toho svátku 16. května řekl bych, k dokonalosti, protože pořád vlastně tehdy byl v kalendáři jako jméno, které je spojeno se 16. květnem, tak byl stále Jan. Takže vlastně mnozí lidé stále slaví třeba svátek 16. května. Ale v roce 1950, aby skutečně vlastně zmizel úplně z povědomí, že byl tedy nějaký svátek z Jana Nepomuckého, tak v roce 1950 nahradili komunisté v novém oficiálním svátkovém kalendáři to jménem Přemysl. Takže vlastně 16. května je vlastně už teď stále Přemysl, nikoliv tedy Jan. Takže ta snaha vlastně vymazat památku Jana Nepomuckého byla velice silná a dá se říct, že opravdu vlastně i v učebnicích, jak tedy prvorepublikových, tak samozřejmě těch komunistických, tak tam bylo v podstatě tedy uváděno, že to je vlastně světec, který je velmi pochybný, protože vlastně ta jeho existence je velice sporná a že tedy to byl vlastně člověk, který údajně měl tedy znát nějaké zpovědní tajemství, ale nedá se to spolehlivě ověřit. Byla vlastně zpochybňována i ta svatost Jana Nepomuckého, která samozřejmě do velké míry stála právě na tom, že byl tedy údajně zachován jazyk svatého Jana. No ale v roce 1971 začal průzkum ostatků, který vedl tehdejší tedy uznávaný antropolog Emanuel Vlček. No a ten zjistil právě při zkoumání té hmoty, která byla vlastně součástí Janových ostatků, že se nejedná o jazyk, ale o část mozkové hmoty. Takže komunisté okamžitě měli vlastně argument, no podívejte se, vlastně ani ten jazyk není jazykem, je to mozková tkáň, takže v podstatě vlastně ten světec ani neexistuje. Jo? Psali pak komunistické noviny, ale jako zajímavě na to zareagoval pražský arcibiskup František Tomášek, který se hodně snažil znovu tu úctu k Janu Nepomuckému oživit. A ten právě řekl, nebo napsal do pastýřského listu jednoho výročí Jana Nepomuckého, že to je samozřejmě jasné, že uznává katolická církev výsledky moderní vědy, že to je mozek a že to vlastně je docela dobrá zpráva pro katolickou církev, protože ten mozek řídí jazyk. Takže vlastně
je to mnohem důležitější, než kdybyste zachoval jazyk. Takže to si myslím, že je vlastně docela také zajímavý příběh. A s Františkem Tomáškem se pojí ještě jeden příběh, který jsem vlastně našel teď v rámci přípravy svojí nové knihy, která vyjde na podzim, o Františku Tomáškovi. A tam jsem vlastně zjistil, a ve Vídni tedy, ve Vídeňském archívu, že totiž kolem oslav svatého Jana Nepomuckého v roce 1979, což bylo 250 let, protože teď budeme slavit vlastně 300 v roce 2029, tak 250 let od svatořečení. A samozřejmě v Čechách se nic neslavilo, naopak se vlastně komunisté snažili co nejvíc vlastně svatého Jana Nepomuckého pohanět, ale právě v roce 1979 se konala velká mezinárodní výstava k Janu Nepomuckému v Salzburgu. Jak jsem řekl totiž, svatý Jan Nepomucký je skutečně světcem, který je oblíbený v řadě evropských zemí. Včetně tedy právě německy mluvících zemí, nebo hlavně německy mluvících, Bavorska, samozřejmě Rakouska, jižního Německa. Například byl jsem i třeba v Münstru a tam dokonce mají sochu moderního Jana Nepomuckého z 90. let u řeky. Takže je vidět, že vlastně ta tradice žije docela svým životem i v současnosti. A řada německých měst i rakouských měst má na svých mostech sochu Jana Nepomuckého. Takže dá se říct, že to skutečně je světec, který velmi zasahuje k našim sousedům. A právě tedy rakouský prezident, tehdy to byl Rudolf Hirschläger, který mimochodem byl velvyslancem v Praze, když přijeli sovětské tanky v roce 1968, tak znal celkem tu realitu naší, tak on právě chtěl tu výstavu tedy otevírat. A dá se říct tedy, že vlastně snahou našich komunistických orgánů bylo, jak jsem řekl, vlastně tu úctu Jana Nepomuckého co nejvíce tedy marginalizovat, zesměšnit. Takže když byl pozván kardinál Tomášek, aby jel v roce 1979, to bylo v květnu, na otevření této výstavu, tak mu nechtěli komunistické orgány vydat výjezdní doložku. To jenom pro ty, co nevím, jestli znají pojem. Výjezdní doložka, to byl prostě úřední dokument, který teprve umožňoval odejet do kapitalistického státu. Bez výjezdní doložky to nebylo možné. A výjezdní doložka se scháněla velice, velice obtížně. Takže komunistické orgány tedy zakázali vlastně, nebo rozhodli nevydávat výjezdní doložku pro kardinála Tomáška, aby mohl jet do Salzburgu. A František Tomášek si postěžoval rakouskému velvyslanci na recepci 9. května. Já to říkám schválně, ta data, protože ono to mělo pak vlastně jakoby rychlý průběh. Tak říkám ta data schválně. 9. května, tož byl vlastně tehdy, si asi starší pamatují, státní svátek, hlavní státní svátek Československa, 9. květen. A právě na té recepci řekl tedy František Tomášek rakouskému velvyslanci, že mu tedy tu výjezdní doložku nechtějí dát. No, ale byl tam vlastně na té recepci také Vasil Bilak, zase pro starší, to byla skutečně známá politická figura, Vasil Bilak, což byl tehdy také tajemník pro zahraniční styky. Tajemník UVKSČ pro ideologii, ale také pro zahraniční styky. No a právě ten velvyslanec mu řekl, no,
My jsme tady měli před pár týdny návštěvu Rudolfa Kirchlegera, on sem přijel k vám do Prahy, setkal se s soudruhem Husákem a domluvilo se, že prostě bude jako Rakousko dodávat do Československa nějaké technologie. No jo, ale vy nám nechcete pustit Františka Tomáška do Salzburgu na výstavu. A taky otázka, budeme dodávat ty technologie? No a Václav Bělák okamžitě zavolal na ministerstvo zahraničí a 10. května tu doložku už František Tomášek měl. A mohl tedy jet do Salzburgu na to otevření výstavy. No ale samozřejmě režim to vlastně velmi těžko snášel, protože to bylo ponížení. To bylo velké ponížení pro režim a tak vlastně udělal alespoň to, že vlastně dal příkaz některým z kněží z tehdejšího Pacem Interis, což bylo kolaborantské kněžské sdružení, aby napsali články do novin, které tu výstavu by hanobily. Což tedy udělali, ale právě zase František Tomášek se proti tomu tedy ozval a zase napsal články, které tedy zdůrazňovaly, že ta výstava je naopak velice povedená. Ale přece jenom vlastně režim mu to skutečně nezapomněl a tehdy vlastně poměrně jako ty vztahy například s Vatikánem i velmi výrazně ochladly. Jako díky téhleté kauze kolem odjezdu či neodjezdu Františka Tomáška do Salzburgu. Řekl bych ale, že po roce 1989 se ta situace také úplně nezměnila k lepšímu, i když samozřejmě přišel jakoby svobodný režim, protože pořád vlastně tady bylo ve veřejném povědomí zafixováno to, že svatý Jan Nepomucký je ten rekatolizační pobělohorský světec. Takže když se pak slavily velké oslavy v roce 1993, tedy 600 let od smrti Jana Nepomuckého, no tak to vyvolalo v některých kruzích velké pobouření a vlastně jakoby představu, že zase církev se chce vracet do té doby rekatolizace, do té doby baroka, barokního katolicismu a tedy zase o Janu Nepomuckém se hovořilo zase spíše v těch negativních souvislostech. Ale přece jenom k tomu objektivnějšímu pohledu přispěly některé publikace, které tehdy vyšly v roce 1993. Jednak to byla publikace známého církevního historika Jaroslava Polce, ale především dalšího historika českého, sekulárního Víta Vlnase, který napsal právě velkou publikaci o Janu Nepomuckém. Takže řekl bych, že vlastně ta postava není jakoby vnímána už jenom vlastně prismatem nějakého negativního. Spíš bych řekl, že v současné době, pokud nejsou lidé věřící, tak ta postava je spíše pro ně lhostejná, nebo vlastně jakoby postava vlastně nějakého tedy člověka, který žil ve 14. století a měl tedy spory s Václavem IV. Ale dá se říct, že jakoby oživení nějaké jakoby památky nebo povědomí o Janu Nepomuckém přináší právě ty obnovené slavnosti na Vály, které se tedy konají v Praze a jsou tedy spojeny s velkolepými akcemi, tedy třeba letos to byly italské gondoly z Benátek nebo právě koncerty na Vltavě nebo právě ohňostroje, což je trošku jakoby zopakování té barokní doby. Novinkou jsou pak seskoky parašutistů, z čehož by měl Jan Nepomucký určitě radost. A jak se slaví a dá se říct, že spíše vlastně je to kulturní záležitost více než duchovní. Je skutečně jakoby ty poutě v zásadě
se příliš nekonají, koná se třeba slavnostní bohoslužba v katedrále, ale vlastně není to úplně vlastně jakoby to duchovní připomínání Jana Nepomuckého, ale řekl bych, že tady vlastně jakoby ta postava se alespoň dostává do veřejného povědomí přes tyto slavnosti. I když si myslím, že to může být vlastně postava velice zajímavá, která třeba v současné době, já bych ji viděl, kdyby se rozvíjel ten odkaz, který je často s Janem Nepomuckým spojován, a to je to, že to je člověk, který spojuje. Právě na těch mostech je vlastně z toho důvodu, že je patronem mostů, tedy mostů, který spojují dva i třeba názorové břehy, zvlášť v době, kdy tedy je naše společnost a nejenom naše vlastně rozdělená různými názory, nekomunikujícími lidmi, kdy zažíváme absenci dialogu, kdy se uzavíráme do sociálních bublin nebo právě komunikujeme maximálně virtuálně na sociálních sítích a to velmi nehezky, tak si myslím, že třeba rozvíjet tuhletu jakoby vzpomínku na Jana Nepomuckého jako člověka, který je patronem nějakého vzájemného přibližování, vytváření třeba nějaké vzájemné sounáležitosti, tak si myslím, že by mělo možná jako větší duchovní smysl, než vlastně jenom připomínat ho v té kulturní rovině, i když samozřejmě i to je pěkné a lidi to určitě rádi ocení, ale myslím si, že právě to rozvíjení toho jeho odkazu, nějakého duchovního, by možná o té postavě řeklo trošku víc, než právě jenom ty skákající parašutisty. Já vám děkuji za pozornost.